Mezinárodní festival potápěčské fotografie, filmu a dětské výtvarné tvorby Pavtachov je za dveřmi. V našem městě se uskuteční v pátek 24. a v sobotu 25. března. Letošní ročník je v pořadí už 39. Centrem dění bude jako obvykle místní společenský areál že K vidění bude přes 20 soutěžních filmů a řádově stovky fotografií od autorů ze 17 zemí světa. Festival jako takový vypukne pátečním programem pro školy. V podvečer pak bude ve spolupořadatelském muzeu Českého lesa zahájena autorská výstava českého fotografa Rostislava Štefánka. Je to výborný fotograf a výborný hlavně tím, že nás zaujal svojí tvorbou, kterou tvoří převážně v českých vodách a zabývá se sladkovodní rybou. A myslím si, že ji umí velmi dobře, dobře nafotit a dobře zachytit její život a nejenom pragmaticky, ale i výtvarně. Na páteční večer je v kyně připraven také první blok projekce festivalových filmů, další budou samozřejmě následovat v průběhu soboty. Do hlavního programu pořadatelé zařadili také tři zajímavé přednášky. Jedna od paní Daniely Kotekové, přezdívané žralčí žena, která se deset let potápěla s bílými žralky v Jižní Africe. To si myslím, že je hodně poutavá přednáška. Druhá přednáška je od belgického filmaře Daniho Van Beleho, který se zabývá natáčením divoké přírody. Ta bude v sobotu taktéž. O třetí přednášku se pak postará český cestovatel a fotograf Ivan Vychodil. Který zdokumentoval svoji dvouměsíční cestu po Sulavezách v Indonésii a to nám tady předvede. Nedílnou součástí PAFu je už řadu let také soutěže v dětské výtvarné tvorbě, která probíhá přímo v průběhu festivalu. Kdy můžou dětští návštěvníci navštívit festival a namalovat nějakou z vybraných fotografií. A jejich tvorba bude oceněna. Motivací pro malé výtvarníky může být i to, že nejpovedenější práce budou poté použity na propagačních materiálech festivalu. Chtěl bych poděkovat Lence Košvancové, která byla nejúspěšnější ve výtvarných dílech v loňském ročníku. A její dílo Krásná želva se stala motivem pro letošní festival a můžou ji diváci vidět na plakátech i na vstupenkách festivalu. Kromě výtvarné soutěže bude pro malé návštěvníky připraven v sobotu i další program. Chybět nebude třeba skákací hrad či turnaj v Potápěčském Pexesu. Festival je rodinná záležitost, nebo snažíme se, aby byla rodinná záležitost, proto i soutěže pro děti, zábava pro děti, takže rodiče si můžou jak dát kávu na baru, nebo se podívat na film či přednášku a pokud to děti nebaví upřednostní výtvarnou tvorbu, nebo jak jsem říkal, skákání hradu, nebo kterékoliv další hry, které budou k dispozici, tak se zabaví určitě celá rodina. Sobotní večer bude tradičně patřit potápěčskému bálu, který je stejně jako celý pav určený široké veřejnosti. Zájemci o vstupenky na něj by si ale měli podle Bohumíra Kráčmara pospíšit. Lístků na bál už je prý k dispozici jen pár. V tanci a poslechu nám bude v letošním ročníku hrát duo Anyway. No a samozřejmě nebude chybět nějaké překvapení a možná to důležité, na co spousta lidí slyší, tak je bohatá tombola, kde první cena je zájezd do Španělska pro dvě osoby. Zopakujme, že potápěčský festival Pavtachov 2017 se letos koná 24. a 25. března. Veškeré informace jsou k dispozici na jeho webových stránkách s jednoduchou adresou www.pavtachov.cz.